overlooking the city of Los Angeles. This is your Universal Perspective with Joseph Dolezal. Vážené dámy a pánové, dovolte, abych se představil. Jmenuji se Josef Dolezal, v současné době žiji ve Spojených státech, a to již po dobu 30 let. Připravil jsem pro vás nový pořad, který bude jako video a bude pravidelně dáván na YouTube. Tento pořad se jmenuje Část k celku. Jak vidíte na své obrazovce, je tam i moje e-mailová adresa, na kterou mě můžete v případě zájmu skontaktovat. Dnes zahájíme vlastně prvním dílem tohoto pořadu a tento první díl bude vlastně interview se známým, velice známým americkým politikem a ekonomem, který se jmenuje Paul Roberts. Přestože tomuhle člověkovi již 76 let, neustále je zde považován za jednu z velkých jak politických, tak ekonomických kapacit. Tento pán pracoval i ve vládě Ronalda Reagana, a to od roku 81 do roku 1982. Teď vzhledem k tomu, že ten pořad bude víceméně, respektive to interview bude v anglickém jazyce, tak vám přibližně řeknu, o co se tam jedná. Tento rozhovor se bude zabývat problematikou emigrace jak v Evropě, tak ale i v České republice. Zároveň i Paul Roberts se zmíní o tom, co si myslí o současné propagandě evropské politiky i Evropské unie, a také se vyjádří k problémům přímo v České republice. Zmiňuje se kladně i o Milošovi Zemanovi, našemu výbornému prezidentovi, ale zároveň se zmíní i o naší ne tak populární vládě. Tak zatím děkuju za pozornost a prosím, sledujte pozorně tento program. Dobře, přejdeme na další téma. Ano, Mr. Roberts, chtěl bych se zeptat na události v Evropské unii, jak tlačí na evropské státy členské, jako je Česká republika, Polsko, Německo. Aby přijmuli emigrační kvóty a přijmuli emigranty do svých členských zemí. Tak, Josefe, tohle jsou ty problémy být v Evropské unii. Oni mají ty zákony, jak a koho berou, imigranti nebo refugees. A když jsi v té unii, to jsou ty konsekvence, s kterými musíš žít. Takže, jestli si pamatuješ, ta Evropská unie, ta diktuje, koho můžeš brát a nemůžeš brát. A ty nemůžeš říct, že nikoho nebudeš brát. Jak seš ty unie, musíš dělat, co oni ti řeknou. A tady to, proč je to vzácný, co se stalo v té Francii právě, jak ty teroristi zastříleli lidi. Protože prezident Francii vyvolal martial law a zavřel hranice. A tím pádem, jak zavřel ty hranice a vyvolal martial law, že se tam něco hroznýho děje, tak on překonal tu Evropskou unii. Tak teď on diktuje, kdo může jít přes ty hranice a kdo nemůže. Ano, ale kancléřka Merkelová přesto přeze všechno řekla, že můžou stále přijímat uprchlíky,
Přesto přeze všechno, i když byl tenhle teroristický útok a vítá je s otevřenou náručí. Tohle jí ničí tu její moc právě. Každý jí tlačí ze všech stran, ty její politický konekce jí tlačej, ty další lidi, kterýma s nima dělá, a oni říkají, jestli ona něco neudělá, tak budou ztrácet tu moc. Takže oni musí pořád dělat, co ta Evropská unie dělá. Nemůžou říct, že ne, protože oni chtějí držet tu jejich moc. A oni se o tom nebavějí, jako před lidma a Evropské unie. To je všechno pod stolem. Jako to není vidět. Tyhle ty imigranti, ty se právě našli z těch válkách a ten podpor vo Evropské unie a Evropy v těch války, co Amerika válčí. Víš, o tom se vůbec nebaví. Oni jako říkají, že tohle jsou migranti, co hledají lepší život a chodí ho hledat třeba v Evropě nebo v Americe. Ale víš co, tady je o to, o čem se nebaví, co se nebaví média, televize, rádio. Oni se o tom nebaví, že tohle jsou lidi, migranti, refugees, kteří se stali kvůli těch válkách, která Amerika válčí. Ne lidi, co hledají lepší život, ale lidi, co Amerika jim válčí jejich státy a nemají kam jít. Takže nikdo musí brát ty refugees, nikam musí jít. Těsi jim zbombardoval jejich země. Poslouchej, už 14 let jim bombardují země. Ty země muslimských země. Libie je úplně zničená. Irak zničený. Půl Syrie je zničená. Afghánistán je zničený. Pakistán je úplně zničený. Prostě je to všude. Tam, kam se podíváš, je to úplně zbombardovaný a zničený. Když se podíváš, tak Washington prostě vzala smrť všude. Ničila miliony lidí, zničila země a ekonomii. Podívej se na Ukrajinci. Tisíc až 100 000 až milionů lidí jim to tam jako zničila ekonomii. To jsou prostě ruský lidi. Tak co tam dělala Washington? A tam bylo tisíce smrtů kvůli Washington. A od Kiev? Tohle všecko je prostě strašně moc smrti a ničení. A lidi se potřebují stěhovat někam, kde to není takhle zničený. A kam půjdou? Asi do Evropy. Rozumím. A co si myslíte o konfliktu na Ukrajině? No, tak víš, v tom Ukrajinci se stalo tohle. Washington tam přehodil ten jejich government. Tam dali svoje lidi, Washington tam dal svoje lidi. Lidi, kde mají kořeny v nazis, nacisti, jako neonazis. Tam jsou kořeny ty lidi, co pomáhali a podporovali Hitlera. To jsou starý, dlouhý kořeny. A ta Ukrajince, to je země prostě Ruska, to jsou ruský lidi, co jsou v Ukrajinci. Tak proč se lidi divěj, že Rusko chce jít do Ukrajiny? A v Ukrajinci právě říkali, že tam se nesmí mluvit rusky. A tam jsou ruský lidi, to je úplně, to se strašně toho báli ty Ukrajinci, protože tam mluvili rusky, to jsou ruský lidi. Takže to je, jak kdyby si ničil svoji země. Jejich kořeny. Víš, ona to byla stejná země, Rusko a Ukrajinci. A ty lidi se prostě strašně báli, když jim zakázali mluvit rusky. Tak. A Rusko jim dovolilo jako se vrátit, když na to volili.
ale Ukrajina nechtěla jim to dovolit. Jim to prostě zastavili. A to právě prodlužilo tu válku. Rusko řeklo, my tě vemem. Ale Ukrajina to nechtěla dovolit a víš co, Ukrajina nebude válčit proti Rusku. Putin právě chtěl ukázat Evropě, že může dělat věci diplomaticky. Ona to vsázel, když nebude dělat problémy a bude to dělat diplomaticky, že Evropa uvidí, že Washington dělá ty problémy, ne Rusko a ne on. Tak on se vsázel na diplomatiku. Ale neuvědomoval si to, že Evropa je závislá na Ameriku a na Washington. Oni nejsou jako svoje independentní státy. Oni můžou jenom přemýšlet tak, jak jim dovolí Amerika a Washington. On právě čekal, že Evropa uvidí, že on ty problémy nedělá. Ale tak se to nestalo. Ale ono se to, víš, tak nestalo, protože oni nemůžou přemýšlet sami o sobě. A ono právě roztáhlo a předloužilo ty problémy, co se staly v Ukrajině. A Washington se začal soustředit na Syrii. A já si právě myslím, Washington se naučil právě, že oni neudělají v Ukrajině, co chtěli dělat a co chtěli udělat. Protože Rusko jim prostě ukázalo, že za žádné okolnosti nedovolí Ukrajině, aby byla kus NATO. Rusko prostě řeklo, že si je dáte do NATO, tak Rusko si veme Ukrajina zpátek. Exactly. And coming back, ano, přesně tak. Ale teď bych se rád vrátil s problémům Evropské unie a s emigrantama. A také k problémům, které máme v České republice. Máme velmi dobrého prezidenta Miloše Zemana, který je proti emigraci samozřejmě a hájí zájmy našeho lidu, ale už nemáme tak dobrou vládu, která naopak hájí zájmy Evropské unie a samozřejmě prosazuje emigrační kvóty Evropské unie. They bringing the refugees to Czech Republic too, you know. Well, you know, everyone. Podívej se, každý v Evropě, západ nebo východ, kam se podíváš, ty chudí Řeci, každý v Evropě se jim vygumoval mozek a věřej tomu, že musíš být ve Evropské unii, abys byl v Evropě. A tohleto vygumování se už děje asi 10 let. A naučili celou Evropu, ať kde seš, západ, východ, kdekoliv ve celé Evropě, jestli nejseš v té Evropské unii, tak skončil jsi. Ale ta pravda je úplně něco jiného. Protože oba víme, že jestli seš v Evropské unii, tak skončil jsi. Protože nejseš independent, jsi závislý na tu celou unii, která je závislá na Washington. Nemůžeš nic dělat sám. A musíš jenom u toho sedět, když ty západní banky tě okrádají. Nemůžeš nic dělat. Podívejte se, co se stalo v Řecku. Tam je jenom okrádaj. A stejná věc se stalo v Latvii, Irsku. Ano, v České republiky taky. Tam se to stane, jestli to tam už není teď. První věc, co udělaj, zadlužej tu zem. A věděj, že ta země nemůže zaplatit ten dluh. Zmenšej sociální dávky a vemou důchod. A rozprodají národní bohatství. A komu to prodávaj? Washington. K nám. A tak právě platíš. Tak zaplatíš ten dluh, co jsi udělal, abys byl v Evropské unii. Všecko privatizujou. Takhle rozprodali Latvii.
Tam jim dali dluh, co nemohli zaplatit, a jako zaplatěj, se museli rozprodat. A komu to rozprodali? Jiným lidem, jiným zemím. A to se stane v České republice taky. Právě když jsi v té Evropské unii, tak všecko pracuje proti tobě. A pořád používají tu taktiku ze studené války, že Amerika je hodná a Rusko je zlá. A takhle váš matou s tím. A to byla ta propaganda. A nebyla to žádná pravda, to víte. Tak teď máte takový ten problém. A teď máte ten problém v České republice, že budete volit. A jak budete volit? Jako Češi? A nebo Evropani? A víš, to je ten problém. Chcete být kamarádi s těma lidma ze západu? A nebo chcete být vaší vlastní věc? Chcete být Češi? A nebo Evropani? Musíte si vybrat. A doufám, že si to uvědomíte a budete volit pro český národ. Ano, lidé podporují našeho prezidenta. Český národ ho samozřejmě podporuje. Ale na druhou stranu vláda a předchozí elementy z režimu bývalého prezidenta Havla jdou proti zájmu českého národa a i proti zájmům našeho prezidenta a jednají v tom slova smyslu. A to proto oni mají ty kontakty v té Evropské unii a ty kontakty je platěj. A tím pádem oni, když volej, tak volej jako Evropská unie a ne jako Češi. Ne pro český národ. A to je ten problém. Oni volají lidi do parlamentu, který právě podporují lidi v Washington. A právě pak, co se stává, je, že prezident zkouší reprezentovat Českou republiku. A pak parlament zkouší reprezentovat celou Evropskou unii. A to je ten problém. Nejsou dohromady. Ano, speciálně parlament, vláda, která je vlastně placená Evropskou unii, a to je celý ten problém. A tím pádem jednají proti zájmu českého prezidenta i proti zájmům celého českého národu. A to je ten problém. A to je ten problém všude. A právě celá východní Evropa nevěří Rusku, ale věří Americe. Ano, věří spíš Americe, protože mají daleko lepší propagandu, magickou propagandu. Prostě skvělý styl amerického života. To je to, co mají rádi. Ale připadá mi, že už to nepracuje, že tato taktika už nepracuje. To už český národ zjistil. Už 60% lidí podporuje Miloše Zemana. Ale naopak, naše vláda jde proti zájmům lidu a Miloše Zemana. Lidi proto něco musí udělat. Musí zvolit vládu, která podporuje prezidenta, jako oni podporují prezidenta, a nebo ztratí svůj zem. Ano, to jsou přesně moje slova. Mají přesně za 5:12 jinak ztratí svůj zem. Ano, přesně. Jako Řecko ztratil svůj zem. Ano, toto je varování českým lidem a důvod, proč jsem s vámi tento rozhovor udělal, a také proto, že vás v České republice znají a velice si vás váží a vašich názorů také. Mr. Roberts, děkuji vám za rozhovor a těším se brzy na shledanou.